Hey now. Dělají dost škaredí lidi. Jsou přefejsapovaný. Peníze dokážou zázraky. Za peníze si štěstí nekoupíš. Kravina. Sednout si nahá před zrcadlo. Zvracela bych. Nech Vypila si někdy litr vodky, to můžeš vypustit z pusy. Ty si říkám, no tak byste upadli, ne? Vanilka nebo čokoláda? Jesus! V životě nepromluvím. Zvědavá, co z tebe vypadne. Ty, protože tam mám 20 ml. No, Adios, měmo. Jako nechci machrovat, ale je to tak. Babes Talk. Hey now. Vždycky to musíme zahájit mým zpěvem. Dobře. A co si teda vymyslím já? Nevím. Ty to vždycky můžeš prostě nějak jako okomentovat. Jakože tvůj zpěv. No, jakože je Jo. tragédie. Ne. Ne? Jo. Ne, to si nemyslím. Vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu. Čaute. Mhm. Dneska Pojedeme na téma sebevědomí ego. a tak dále. Uvidíme, co z nás vypadne. Prostě se tady budeme bavit a jak to půjde. Proč toto téma? Protože jsme se tady bavili včera, možná ještě jako nějakou dobu zpátky, o tom, že vlastně my dvě vystupujeme docela jako sebevědomě, ale ve skutečnosti je to trošku jako jinak. Myslím si, že jsme to možná i v tom prvním videu zmiňovali? Nebo to byly ty naše omylné pokusy? Jinak, přátelé, musím vám říct takovou long story short funny. Natáčeli jsme pro vás, nebo měli jsme pro vás natočený už další 2 díly. Jeden z toho byl slíbený pyžámkovej Napravíme, dotočíme. Ano. A druhý z toho byl následně jakoby klasik. Byly to velmi jako vážný, hluboký témata, ty videa byly skvělý. No ale představte si, nám se celou dobu nenatáčel zvuk, protože jsme měli vybitý mikrofony. Stalo se. Asi tyhle témata úplně neměly teďka aktuálně vyjít. Myslím si, že to bude chtít nějaký svůj čas, takže to natočíme třeba o nějaký čas později. Já bych řekla, že to 3. už bude to pyžámkový. Ano, to už by mělo být. Dneska si proběhneme tady ty témata, bude to taky interaktivní, ale než k tomu přejdeme. Je to tady prostě. Žebrota. Prosím vás, jako každý video na začátku vás poprosíme, pokud se vám líbilo, dejte nám odběr, like, komentář, klidně i dislike. Komentáře, jak vždycky říkáme, bereme všeho druhu. Jo. A to se mi líbilo, jak jsme zmínili, ono se to nenahrálo, a tak to dáme semka. Prosím vás, lidi obecně strašně rádi vyjadřují svůj názor. Ano. Jo? Na všech platformách všude každý má pocit, že má právo mít svůj vlastní názor a ten názor vyjádřit. Tady můžete. Vyjádřete se. Pane Bože. Berte to jako takovou platformu vaší kreativní mysli a všechno to do nás vpalte. Jo, nebojte se, ať je to pozitivní, ať je to negativní. Myslím si, že my bereme prostě všechno. Tak, my se zasmějeme se nás tím případně. My prostě se spokojíme s málem, takže nám tam nasloute všechno. A chtěli jsme vás poprosit, teda dejte nám určitě subscribe, teďka útočíme na 1000 subů. To je teďka naše taková prioritka. Máme pro vás připravený taky naše Instagramy a je to Karoli_Postová a Sona_Dobisar. Já jsem Dobisar s tvrdým i, Karoli Postová s měkkým i. Napíšeme, že jo, to mají všichni youtubeři, takže my to budeme mít taky. Přesně tak. Vy si teďka dejte pauzu a prosím, běžte nám dát follow, protože Instagram se taky sám jako nenaroste. A dejte nám ten sub. Jo, prosíme. A pokud teďka nám přibyde třeba aspoň, nevím, 50 subscribers, 50 nebo 100? Začneme na 50, to bude jako... Já jsem chtěla říct, že vyjdem do těch ulic. Jo, takhle. No, to jsme si jako plánovali, tak dáme 100. My normálně chceme jít do ulic a oslovovat lidi, že až budeme mít kanál, teď už na něj koukáte, takže teďka už ho pravděpodobně máme, ale v reálném čase ještě nemáme YouTube kanál. A chceme chodit za lidma prostě, ať nám dávají follow tady. Proč ne? Prostě budeme zastavovat lidi na ulici, bude to sranda, bude to zábava a prostě před náma si otevřou telefon a dají nám krásně subscribe. Takže to je něco, co máme z kontentu připraveno pro vás. Další ještě nějaký fashion, ale to si necháme zase na příště ochutnávku. Přesně tak. Takže jdeme na to naše krásný téma. No,
Takže sebevědomí. Obecně bych řekla, že celoplošný problém u nás v Česku extrémně, protože jsme byli vychovaní, že sebechvála smrdí, to jste určitě slyšeli. No to sice jo, to se takhle říká, ale na druhou stranu, když teďka vemu celkově sociální sítě, tak strašně in téma je ta sebeláska. Každý se miluje, každý to vyjadřuje a mně tohle téma je úplně takový jako, já se takhle neumím třeba pochválit. Ono to totiž, víš co, ale když se podíváš na ty creatory, tak z kolika to cítí, že to fakt dělají upřímně? Jako reálně. No, jako to je u pravda. Nikoho. U nikoho. Oni tam jako, já se miluju se svýma 200 kilama, já se miluju taková a maková. Většinou to jako zaprvé dělají dost škaredí lidi. Nezlobte se, já vím, že já nechci nikoho šejmovat, v žádném případě. Je to tak, ale pane bože, nebudeme se tady přetvařovat, prostě dělají to lidi, kteří vzhledově nejsou úplně jako, každý má jiný názor samozřejmě, ale podle mýho názoru to nejsou lidi, co bych jako řekla, holka, jsi fakt dobrá. Přesně tak, protože ty holky, které si řeknou, seš fakt dobrá, nebo my si řekneme, seš fakt dobrá, tak mají sebevědomí na nule. Ano. Jo, a to je strašný jako problém naší společnosti. Samozřejmě k tomu Instagramu se váže i hodně to srovnávání se. Jo, ale to jako hodně často. Furt se někdo s někým srovnává. Já to mám strašně. Ale já už jsem od toho docela upustila, ale je to docela takový silný téma, protože spousta i těch mladších holek se třeba srovnává s nějakýma modelkama, které jsou přefejsapovaný, anebo v podstatě svým vzhledem se živějí. A když se tím jako živíš, tak samozřejmě nemáš jako nic extra jiného na práci, než prostě starat se o sebe, nějaký úpravy, fitko, cvičení, nějaká strava a that's all. Hele, peníze dokážou zázraky. Samozřejmě mimo ty face-upy, spousta estetických úprav. Jo, to neznamená, že ty lidi se takhle narodili. Podívejte se, teďka se omlouvám, ale podívejte se před pár lety na třeba Veroniku Biasiou, která je dneska nádherná baba. A já nemám, krásná. A my zrovna nemáme vůbec nic proti těmhle úpravám, ale ona tehdy už byla pěkná holka, rozhodně, ale teďka je teď topka prostě. A nebudeme se bavit o charakteru tady těch věcech, všichni víme prd. Bavíme se o vzhledu, čistě o vzhledu. Přesně tak je to nádherná ženská, ale došla k tomu pomocí úprav. A protože má prachy, jo, prostě to je úplně jednoduchá matematika. A prostě jako, včera jsem si zrovna vzpomněla, hele, na to, že Soně mi dělala nový vlasy, koukněte se na moje krásné nové vlasy. A já jsem si říkala taky to, jak se trendy říká, že za peníze si štěstí nekoupíš. Kravina, totální kravina. Takový štěstí, co já mám s těma vlasama a zaplatila jsem to. To, jak mě terapeutka vždycky říkala, že se musím, to byla taková hodně alternativní terapeutka, ke které jsem chodila. A ona mi pořád, já jsem jí říkala, že mám, že jsem hodně materialistická. Vždycky jsem byla, vždycky budu. A ona do mě furt hučila, že se musím jako odprostit od toho materialismu, jinak nebudu šťastná. A já říkám, ale já jsem šťastná, že jsem materialista, já jsem s tím jako v pohodě. Proč se přeučujeme s něčím, s čím jsme úplně v pohodě? Mně to nezpůsobuje nic jako špatného. Naopak, já když mám depresi, tak a přitom mě stačí zajet si na Chodov, jo, příklad, a já ani nepotřebuji nakupovat, mně fakt stačí procházet tím obchodákem a prostě fitnout ty boty, víš, a to tričko. A pak samozřejmě, když to koupíš, tak bylo to víc, jako jo. No já mám vždycky takový problém, že když fakt mám to moje dno, tak prostě nakupuju. Ale jakože nakupuju, prostě objednám různé věci z různých e-shopů, potom ještě jdu třeba do toho obchodáku, něco si koupím, no ale pak miluju, když mi ty balíčky chodí domů a teď ani už nevíš, co se zobjednala kolikrát. Jo. A teď to tam přichází a ty jo, to objednala, jako neskutečný. Tenhle ten pocit je nádherný. Takže myslím si, že není vůbec nic špatného na tom být materialistická. No jasně, ale prostě, když ti za to kritizuje tamhle ten terapeut, tenhle, já jsem třeba jako, já jsem fyzický nákupčí, já vůbec neobjednávám úplně minimálně z e-shopu, já to potřebuju jako fitnout, víš, a vyzkoušet a
Já vydržím 8 hodin chodit po obchoďáku a přehrabovat se a Jo, to já taky jako vydržím, ale naučila jsem se od té doby, co byl covid, tak jsem se naučila jako takhle nakupovat prostě různě po internetu a miluju to. Tak pro mě to bylo nejvíc šetřící období, protože já jsem zjistila, že si nedokážu nic koupit a najednou mi rostl bankovní účet. Vůbec jsem to nepochopila. Jo, tak to mě spíš šlo dolů, no. Jo? No, každopádně zpátky k tomu. To znamená, že lidi jsou různí, všichni máme nějaký svoje. A já třeba já jsem ti chtěla říct, jak já jsem četla v knize, a ono to je v více jako příručkách, ale je vlastně kniha Miluj svůj život od Louise L. Hay. A tam vlastně mimo další nějaké praktiky doporučovala sednout si nahá před zrcadlo a říkat si, že jsi krásná. Jo, a teď já jako s tím sebevědomím bojuju opravdu celý život. Fakt úplně. Jako upřímně sebevědomí a sednout si nahá před zrcadlo zvracela bych. No počkej. A jako teď ona to tam píše, protože říká se, že jo, fake it till you make it, jo. Vůbec. Jakože u mě zero. Já jsem si sedla a teď to je přesně ten boj toho, já jsem si to řekla snad milionkrát. Já jsem seděla před zrcadlem a tomu zrcadlu říkám, jsi krásná, přesně taková, jaká seš. A podvědomí. Jo, a v téhle větě jde prostě úplně něco jiného. To, jako, jak tohle to ovlivníš, nebo jako, jak se tohle to dá prostě napravit? To, jako, mně se zdá, že je to nelhávání sama sobě. Já si myslím, že tohle poznání má každý člověk jako hodně individuální. U mě třeba to hodně souvisí s úspěchem. Já mám to sebevědomí v takových jako hypech a výkyvech. To má jako většina lidí. Ale v podstatě jsem zjistila, že můj pík v podstatě sebevědomí je rovná se úspěchu. Když se daří v biznise. Přesně tak. Jo, a zase navazujeme na materialismus. Jako kdyby ve mně zabili materialismus, tak já vlastně nemám čeho se chytat a nemám se čím motivovat. To je moje jediná motivace. Jako je to pravda, že když se ti daří třeba v tom biznise, tak teď si přijdeš prostě nádherná, neskutečná a tak dále. Potom se dějou nějaký jako životní fuck upy a ty seš prostě na tom dně a teď se na sebe koukneš a řekneš si, tyjo, jako nejenom, že se cítím na dně, ale já taky vypadám. To je přesně ten endorfin. Když si zajdeš jdeš z fitka, taky se cítíš, že jsi taková prostě, neříkám, že z ledové krasavice jsi upocená. No to rozhodně ne, že jo. Ale prostě tak nějak se cítíš líp. A to stejně mám z nakupování. Endorfin. Když se ti podaří něco v práci, endorfin. A to strašně spojený s endorfinem, který se ti vyplavuje. A to dáš si litr vodky. Ale já jsem královna jako všeho míra. Já jsem královna parketu hlavně. No. A vlastně úplně všeho. Jo, to znamená, že je to pořád o nějakých jako hormonech. Vypila si někdy litr vodky? To je strašně hodně. Nevypila jsem litr, vypila jsem 7 vodky. Sama. A musím vám říct, byla to moje první opěčka v životě. Jako jak první? Úplně první. Kolik tě bylo? Nebudeme to zmiňovat, dobře. Bylo to pod věkovou hranici i té druhé věkové hranice. Dobře. A vypila sedmičku a do dneška si pamatuju i název té vodky. Byl to kvalitní Božkov? Nebyl to Božkov. Byly to Stalinovy slzy. Tak to tady k nám do Prahy ještě nedoputovalo. Ty vole, doputovalo? Jo. A to není úplně špatná vodka, jako je to asi levnější, já nevím. A to je jedno, pane. Hlavně, že to fungovalo. Jo, tak měla jsem svůj první s EX. Ale to zase příště. Každopádně takový jsem měla sebevědomí. Jo. A mimochodem, bylo to s borcem, kterýho jsem celou základku strašně chtěla. Jakože úplně. Takový crush. A bylo tady tohle a dostala jsem ho po litru vodky, nebo po 7 ale vodky. On taky měl aspoň tu sedmičku v sobě, ne? No jasně. No, a tak myslíš, že by na mě jinak nevlez? A to jsou přesně ty důvody, proč nemáme sebevědomí, vážení. Byla to kvalitní práce, aspoň moc si to nepamatuješ, že? Bylo to hrozný. Ale víte co, já jsem ráda. Já jsem nechtěla mít nikdy ten... Ale nechme to na příště, ne? Jo, jdeme na to sebevědomí. No, takže jsem jenom, abych to dokončila tu myšlenku. Takže já si myslím, že to strašně způsobený hormonama a takový ty univerzální návody. Musíš být taková a maková. To nemůže přece fungovat na všechny lidi, jo? A tady třeba u tebe, jo,
když vezmu tvoji osobnost, tak dobře, tebe se to teda váže k biznesu, tím pádem by ses měla fokusovat na biznis, abys tam měla ty úspěchy. Potom, hele, vím, že když mám dopíchlý rty, tak prostě se cítím maličko líp. Takže v podstatě následovat tak nějak intuitivně ty kroky, které cítíte a ne fejkovat před zrcadlem prostě. Já jsem krásná a přitom v hlavě mi celou dobu v pozadí jede, ty vole, jak to můžeš vypustit z pusy, ty jsi tak odporná. To je vždycky úplně to nejhorší, prostě to, co se ti odehrává v té hlavě. A já jsem chtěla říct, co se mi třeba často stává, to úplně jako to bude taky taková klasika naše. A prostě tady šerujeme jednu skleničku, no a co jako? A mně se třeba párkrát stalo, že jsem měla takovej ten den, kdy jsem se fakt jako cítila na nic, jo. Ale prostě už třeba nějaká závislost do toho na tom Instagramu, říkám, ale musím si dát nějaký storíčko, aby lidi prostě věděli, že žiju. Takže vždycky se nějak jako filtříčky tam jdu a tak. A ten den, jako paradoxně, vždycky přijde několik lidí, nebo prostě někdo přijde a řekne mi, to by to jako dneska fakt sluší. A já mám dnes, jako ten den zrovna úplně jako na nic. Fakt, tak tam mám normálně, mám titulky na ksichtě. A já tam úplně přesně naopak. Já když to mám, to sebevědomí a fakt ho cítím a jdu ven, tak všichni úplně, ty vole, ty seš dneska kobra. No ale počkej, a pak mám tady ten den, co ty. A to je přesně takový to, jak jsem koho si potkala i v práci a on, ty jsi nespala? Jo. No, to je jako neskutečný, jak se to takhle všechno jako nějakým stylem prolíná, ale fakt tohle se mi stalo už několikrát, že prostě fakt jsem cítila, že dneska fakt to není dobrý. No ale ty lidi prostě, dneska ti to fakt sluší, pak třeba i v rámci toho Instagramu jsem měla třeba nejvíce reakcí na nějaký to storyčko nebo tak a jako ani to mě třeba kolikrát to sebevědomí nějak jako nezvedne. Víš, když máš ten den fakt jako na nic a i ti lidi prostě chválí jako, že dobrý, tak ty prostě víš v té svojí hlavě, že to prostě není dobrý. To je přesně o tom, jakože mě manžel permanentně v podstatě opakuje, jak jsem krásná, královna a já nevím co, mě to vůbec nezajímá. Jako je to krásné, já to samozřejmě ráda slyším, ale teď se bavím o tom jako vnitřním sebevědomí. To vnitřní sebevědomí to vůbec nezajímá. To může říct, celý svět si takhle může stopnout do řady a říct mi, ty seš krásná, vole, nádherná, dokonalá, skvělá, všechno a já tam budu stát a budu si říkat, no tak byste upadli, ne? Hele, tady z toho mě napadá třeba i to, že když mě někdo takhle pochválí, já to úplně nemám ráda, jo? Když mi někdo řekne, ty jsi hezká, nějaký takovýhle věci, já na to neumím reagovat. Víš, jako řekneš klasicky třeba na poprvé děkuju. Pak ti to ten člověk třeba zopakuje znova, ale já už prostě jako nevím. Já prostě říkám, jako jo, dobrý, ale... A tady by ti zastavily business koučky a životní koučky a řekly by ti, že správná odpověď je já vím. Ježiši Kriste. Jsi krásná, já vím. Holky, je to tohle arrogantní. Za mě je to arrogantní. Buďte si vědomi své hodnoty, ale pokud jsem si vědoma své hodnoty, nemám potřebu říkat já vím. Řeknu děkuji, po druhé řeknu opět děkuji, ale jako odpověď já vím, mi přijde prostě... Je to arrogantní. Hele, já si myslím, ale na druhou stranu, že je úplně zase v pohodě, zase máme nějaký ty svoje dny a každý si o sobě řekne, dneska jsi dobrá. Dneska ti to třeba sluší, povedl se mi make-up, je prostě dobrý den, povedly se mi vlasy, outfity a to je jako za mě v pořádku. Ale abych někomu odpověděla, jakože jsi hezká, já vím, pane bože. Jakože já třeba kolikrát dělám to, že přijdu a cítím se třeba dobře a řeknu, příklad manžel, ty nebo kdokoliv, a přijdu a řeknu, ty já se dneska cítím hrozně dobře, mi přijde, že vypadám dobře, přijde ti to taky. Jo, takový to jenom, jako, že se ptáš, ale ne arrogantně, ne jako, že bych přišla. Hej, girl, look at me. Vidíš tohle? Jo, tak přesně takhle na mě působí odpověď, já vím. Hej, vidíš tohle? Of course, že já jsem top. Prostě na to koukej. Jo, ne. A to je přesně to, kdy já nemám ráda to fejkovaný sebevědomí. Závidím všem lidem, kteří ho opravdu mají a mají ho nastavený, jakože podle mě totiž sebevědomí je jenom o sebeuvědomění, nastavování si hranic a limitů vůči ostatním lidem, vůči sobě a to je vlastně jakoby
a znát vlastní hodnotu. Určitě, a chce to mít prostě nějaký hranice. Zase, aby to fakt potom Pak už je to nespadlo do té arogance. Ego. To taky budeme řešit. A proto jenom jsme zvolili, ať to dovysvětlíme, proto jsme zvolili sebevědomí a ego, protože je velký rozdíl mezi tím mít sebevědomí a mít nabustovaný ego. Jo, to jsou taky dvě úplně jako diferentní věci. Já třeba se s egem hodně peru. Hodně. Já taky. No proto jsme tady a nejsme na dovolený. Protože máme prostě ego. Nebo to není vlastně ego, to je prostě to, že je to ego. Něco řekneš a zatím si stojíš. No ale tak jako můžeš to, je to ego svým způsobem, můžeš ho polknout, ano, sklapnout trošku, jakože přizpůsobit se a to ego nám to prostě nedovolí a ve spoustě věcech a ego samozřejmě... Ale je jako v pořádku mít nějaký ego, ale zase to chce nějaký zdravý hranice, že jo? Já třeba, moje maminka je taková hodně ezo a vždycky mi říkala, že to tvoje ego musíš ho ukočírovat, no, jo, taky říká. A hodit ho jako dolů a tak dále. Já jsem jí na to vždycky říkala, mami, nezlob se, já své ego miluju. Mě to zachránilo tolikrát před tolika lidma a před tolika situacema, který vím, že bych třeba jako v ten moment neustála, tak jako to, že bych neustála být v nějakým napnalismu týden, já bych to nedala prostě. Ale ono to ego tě prostě podpoří i v tom sebevědomí, potom jako ten člověk vystupuje v podstatě úplně jinak. Nebo jako... Ale shodneme se na tom, že v podstatě sebevědomí musíte najít ten nějaký spouštěč, jeden, který vám to dělá. U mě to jsou peníze, takže já vím, že když budu mít prachy a ten úspěch, tak já můžu vypadat tak největší dno, žebrák, já nevím co, ale já se budu cítit dobře. Jo? Prostě peníze jsou důležitý. Jo, ale pro nás. A pak bude třeba tady, já nevím, Dáša, pro kterou to bude znamenat, že hele, když mám odbarvený čerstvě odrosty, tak v ten den jsem bohyně. Jo, jakože příklad. A každý si najděte tady tuhle jednu věc a na této začněte stavět. Pak už jsou to další věci, kdy už najdete tu vlastní sebehodnotu, kdy za sebou necháte celý život orát, to taky je v podstatě postrádáte sebehodnotu, nebo neznáte tu vlastní hodnotu, jaká je výška té hodnoty. Jo, to už taky to přišlo s věkem, tyjo. A když se podívám zpětně, jak jsem za sebou nechala mávat, mě úplně na grc, jako. Jako jo, nesmíš to takhle mapovat zase úplně zpětně, nebo... Ne, to já mapuju z toho důvodu, já to dělám ráda, protože se podívám, jakoby, já nejsem na sebe naštvaná, jakože jsem to dopustila, že se ke mně takhle lidi chovali. To je prostě vývoj. Já jsem naopak strašně ráda, že dneska jsem ve fázi, kdy když si naproti mě stoupne člověk, já byla dřív, bych ti neřekla ani půl slova. A dneska... No jako mý starý já, třeba před 3 lety, jako že by mi někdo řekl, že tady reálně budu sedět a budu tady natáčet takhle na kameru a pak to budu někam vydávat a budu tam muset ještě mluvit. Pane bože. Teď to pro mě ještě jako, že dobrý, tady to se stydím, kamera to je jako problém, ale třeba když to bylo jako do telky, tak to úplně jsem ve svém živlu. Já jsem se normálně zrodila jako pro televizi. Tak ty jsi takovej ten člověk, co se prostě chce. Exhibicionista. Ano. Jo, a tohle mě třeba taky, to byla část, kdy jsem se cítila, já třeba na té kameře nevypadám jak bohyně, ale já v ten moment, tak prostě tam byl ten tým, víš, a všichni. A já byla úplně, že ty vole, jsem ve svém životu, tady pro tohle jsem se narodila. jsem já. Přesně. Jo, a byť potom se třeba na to dívám a říkám se, já jsem úplně tak hezká nebyla, tak v podstatě v ten moment, co se to točilo, já úplně byla hvězda. Jo. Soňka to je hvězda, která se ti nezdá. Ne, Kája to je hvězda. Všechny jsme hvězdy. Dělá puding strakaty, Dido Soňky taky ty. Vanilka nebo čokoláda? Čokoláda, vždycky čokoláda. Iba toto, Kája ráda. Jesus! Kam jsme se to zase dostali, pane bože. No, takže v podstatě ta naše cesta tomu sebevědomí byla prostě taková jako bachrlatá, nebo jakože já na tom pořád pracuju. K sebevědomí to jako, teďka to vyznělo, že máme opět jako nabustovaný sebevědomí, ale jak jsme řekli už jako ze začátku, my tak vystupujeme, ale ve skutečnosti já jsem tak stydlivý člověk, ale jako před kamerou. Absolutně mě nezajímá, kdo na mě kouká, co točím, o čem mluvím, ať je to, když mi řekne nějaký klient, natoč mi tady videa o, já nevím, paštice, tak natočím prostě. Absolutně mě to nezajímá. Ale potom jdu já sama za sebe
a já se stydím si někde objednat třeba kafe. Nebo říct, můžete mi k tomu, kdybych pila mlíko do kafe, tak já bych se nemyslela, můžete mi dát k tomu ještě mlíko? V životě nepromluvím. Michal za mě musí všechno objednat. No. Já se ani nezeptám, jestli mají volný stůl, když ho nevidím. No, jako já s tím taky strašně bojuju. Jako víš, to na tu kameru prostě je to úplně něco jiného, než prostě live. Takový to přijít prostě suverénně někam, dobrý den, já jsem táta, nebo ani ne, já jsem táta, můžu vás poprosit, ale víš, co je tak jako zajímavý, že tohleto sebevědomí, právě že přijdu suverénně, začnu, mám třeba v práci. Já to mám jako ve věcech nebo v situacích, kdy jsem si jistá a stojím si za tím, co říkám. Ale pak se to trošku i vylučuje s tím, že prostě chci to mlíko do toho kafe, ale to se prostě stydím říct. No. A to taky není žádný téma, že bych se měla stydět úplně. No není, jasně, ale říkám, já to mám taky tak. Jo. Já prostě... Tak nejsem jediná divná, jsem ráda. Já nejsem schopná, ne, fakt vždycky cokoliv potřebuji něco jako udělat jinak, nebo něco poprosit v restauraci, tak to musí udělat Michal. Je pravda, že on mě hodně challengeuje, takže on mě řekne třeba 3krát jde a po čtvrtý mě řekne ne, Bobby. A teďka seber koule a běž to udělat. A pak to udělám a ono se nic nestane, Už že? se nebudeme bavit o restauracích, mám z toho hlad. Už asi 3 týdny mám strašnou chuť na boloňský špagety. Nevím, proč zrovna na ně, ale... Ty jsi mi to zmínila, ale to jsi tehdy dělala ty karbonáry, ne? Ty ne, olio. Jo, no tak ty dělám často. Ty si udělám dneska, až přijedu domů. Já myslím, že budeme dneska dělat to. Já musím jít na tu schůzku. Já ty máš tu schůzku. No, to je na prd, ale dejte si. No to teď já to neumím dělat. Tak si dáte stejky. Jsem dala do mražáku. To vyřešíme asi potom. Jo, tohle vystřihnem. Ne, necháme jim to tam, takovýhle naše rozpravy chvilkový. Každopádně, co se týká ego, já třeba vnímám jako teďka hodně často u chlapů jako obrovský problém. Je to pravda. Zvědavá, co z tebe vypadne. Je to pravda. No u chlapů jako v jakém slova smyslu? A v jakém slova smyslu? Že v podstatě jak postrádají to ego, tak my ženský my se tak jako stahujeme přirozeně. Myslíš si, že jako postrádají ego? Ne, naopak. Naopak ho mají právě přebůstěný, že? Přebůstěný, ale jakože právě tím kryjou ten nedostatek toho sebevědomí, kryjou přebůstěným egem. My jako ženský tohle úplně neděláme, nebo já si toho všímám, to je můj subjektivní názor. Když někam, tak ženská většinou je taková ta jakože jo, tak jakože to. A teď ten chlap... No tak to já prostě neumím. Jako abych šla vedle chlapa a byla taková ta slepička, co prostě nás... Ne, to nemyslím. Já myslím teďka nás dvě třeba, když jdeme do té restaurace a teď nemáme to sebevědomí, tak jsme tam tak jakože... No, že si radši objednáme jídlo domů. A teď ten chlap nemá žádný sebevědomí, ale má to přibůstěný ego, takže přijde takhle švihne těma klíčema od toho poršáku a prosím tě, tady je vodku, jo, toto. Dobře, nemusí to být rom, jo, ale víš, co myslím. Jo, prostě jako... Chlap. Ale to zase navazuješ na ten materialismus trošku, jak si tady... Protože to sebevědomí podle mě se na tom strašně váže. Je to propojený, určitě. Úspěch, materialismus a tady tenhle, my lidi jsme materiální tvorové, ať se vám to líbí nebo ne, ať tvrdíte, že žijete z prány nebo lezete po stromech. Dušek taky bude tvrdit, že mu stačí příbytek z toho, ale zase to ego, nebo ne ego, ale ten svůj vnitřní tak si plní tím, že chodí do těch rozhovorů, dělá ty rozhovory, hraje v tom divadle. On to není zase jako, že by to nebyl materialista. Je to prostě důležitý, ale každý si tady může nalhávat, že nerad dostávám dárky. Ježiš, a takovýhle věci. Chraň bože překvapení. Pane bože překvapení? Každý miluje překvapení, každý miluje dárky. Jako viděla jsem teďka jeden unboxing jedné paní, která, to bylo hrozně dojemný, dostala jednu kabelku od jedné slovenské návrhářky. Jo, to je teďka ta... tak mají tam ty popisky, ne, na těch kabelkách. Jo. A ona vlastně říká, že nesnáší překvapení od té doby, co prodělala rakovinu. Pochopitelný. Jo, to je fakt překvapení, který nechcete. Ano. Ale zbytek. To není překvapení, že jo. No já vím, ale že pak můžeš mít lehce jako trauma z překvapení. Jo, asi jo. Ale každopádně takový ti jako lidi, kteří to nemají podložený traumatem, netvrďte, že nemáte rádi překvapení, pro boha. Jo, všichni chceme otevřít tu vitonku,
Všichni chceme si rozbalit to Porsche, vole, s tou obrovskou mašlí. Ježíši Kriste. No, Jo, už aby to bylo. A taky chci, aby za mnou přišel manžel a tu vitonku mi přines nasypanou bankovkama. Ježiš, a víš, jaký by bylo pro mě překvapení, kdyby mi fakt někdo přinesl right now ty boloňské špagety? Víš, jaký by pro mě bylo překvapení, kdyby mi někdo right now přinesl vitonku? Já zůstanu u těch špaget. Prostě, a to už je zase. Ona už zase dělá, že je hodná holka. Ne, to samozřejmě by se mi to taky líbilo, jo, špagety. Ne, ale děláš to. Ne, to já přiznám. Jako samozřejmě ale teďka mluvím o aktuální chvíli, že teďka pro mě nejvíc top. Karbohydráty, vážně? To sebe chceš ládovat teďka? No tak já vím, že by se to nemělo. Budeme mít akci, musíš mít figuru. Ale Soni, to já budu běhat. To nepomůže. Karbohydráty. 80% strava, 20% cvičení. Vždycky to tak bude, prosím vás, dámy a pánové. Ale zase jako můžete si to nějakým způsobem vyvažovat. A já si myslím, že by mě to vůbec teda neuškodilo. Opět 80 na 20, 20% praste. Ano. Já když mám 20%... Ale ty modři, nevidíš to? 1, 2, 3. To jsem udělala já určitě. Hustý, ale... to je jak... No. Každopádně. Já třeba, my jsme si teďka dali KFCčko jeden den. Tak druhý den jsme si dali... Řekni tady, pochlup se, kolik? 6. Já jsem pekla takový ty skořicový rolky z kynutýho těsta, abych jí udělala radost, protože jsem jí chtěla udělat radost, protože mi dělala vlasy, tak jsem říkala, že musím být hodná. 6 jich snědla. Ale já jsem strašně ráda, že jí to chutnalo a že to snědla. Měla jsem z toho večer hypoglykemický šok. Třepala jsem se tady jak ratlík, protože prosím vás, přátelé, já jsem 90% svýho času na low carbu. To znamená, pro mě moje tělo na cukry není primárně zvyklý. Mě to vyhovuje, jo, prosím vás, to není žádný nabádání do diet, jo, to je jenom to, že já jsem měla brutální střední potíže a tohle je něco, co mi jako strašně spravilo zažívání a je mi v tom dobře. Ale moje máma třeba z toho kolabuje, takže jo, jenom ať si to vyjasníme. Ale tím, jak vlastně moje tělo není zvyklý na cukry, já si do všeho dávám fakt jako xylitol, čekankový sirup a tady tohle, tak to prostě musela být strašná darda a já tady úplně seděla úplně. Já říkám, já se snad zavolám sanitku, ale stálo to za to, přátelé, stálo to za to. Bylo to dobrý. Jako musím se pochválit, no. Chvalte se, na tom není nic špatného. Přesně tak, když víte, že jste něco udělali dobře, tak se pro Boha pochvalte. Teď nemyslím arrogantní, já vím, ale říct to, fakt se mi to povedlo. Jo, ale je to důležitý, jako chválit. Samochvála nesmrdí. Zase to potřebuje nějaký meze, samozřejmě, ale je to potřeba. Tak jako jasně. Když se povedlo, tak pochvalte se, odměňte se. Myslím, že strašně důležité je nějaké jako odměňování. I sami sebe. Strašně důležitý. Jako, když to prostě neocení někdo jiný, tak to ocením sama. A prostě si to koupím sama. Já jsem si teďka vzpomněla, jakože na takovou vlastně situaci, jak jsem ti říkala, že já všichni máme nějaký mommy daddy issues. A já jak mám ty svoje daddy issues, tak včera zrovna u toho byla Kája svědkem. Já pokaždé, když mluvím s tátou, tak já mu musím říct něco, co jsem dokázala, aby on mi dal tu zpětnou vazbu, seš šikovná, jo. A už si ze mě dělá srandu jako i manžel, protože já se na to připravím na ten hovor dopředu. Řeknu si, a tentokrát to neuděláš. Vždycky v půlce hovoru. Tati, a já jsem tohle. Normálně. Jak 6letá holčička, prostě. A já jsem postavila pápovičku. Ale jo, úplně přesně. Můj táta se mnou do mých několika, jako třeba 12 let vůbec jako jsem ho neznala. Pak jsem ho poznala a já jsem si, že tam takový to nedocenění, víš, jakože... A teď si to chceš nějakým stylem kompenzovat. A pořád potřebuji teďka si šikovná Soničko, šikovná Sonička, šikovná Sonička. Jo, a já si to sama sobě jakoby neumím říct. Já to prostě s tímhle v sobě hrozně boju. Já jsem sama sobě svým největším kritikem. Jo, já taky. Jako... Jenomže já i to, co třeba Michal si naproti mě, budeme už říkat odteď Michal, je to můj manžel, jo? Michal se sedne naproti mě a mám třeba fakt, zrovna jsem down a on za mnou přijde a řekne mi, proč jsi takhle v háji, teď podívej se, co jsi dokázala všechno, ty jsi vychovala 2 děti, byla jsi na to sama,
postavila ses na vlastní nohy, vybudovala si tady nějaké firmy, které fungovaly. Jo, pak jsem zkrachovala jednou, ale jakože víceméně vždycky všechno, na co jsem sáhla, tak bylo úspěšný. A já mu na to řeknu, ale to je normální. Ne, není to normální. Normální? A tak jako, pro tebe je to normální. Tak ženský vychovávají děti a nedostávají za to metal. Je spousta úspěšných podnikatelů. Pro mě to není, já se za tohle nedokážu ocenit. Ale jako slovo normální je pro každýho úplně jiný pojem. Pro mě je normální, já nevím, no. Ale jako pro mě, co je normální, tak třeba pro nějaký mý známý absolutně normální není. Pro mě je normální chodit třeba někam ven v Praze, nevím, zajít si třeba na náplavku jednou týdně, mě to prostě zdá normální. Náplavku jednou. ale jako spousta lidí třeba, co v té Praze ani nežije, tak pro ně to není normální takhle jako chodit běžně ven mezi lidi a bavit se tam s těma lidma. Víš, takže jako pojem normální, no, ale každý to vnímá jinak. Mně tohle prostě přijde absolutně normální. To stejný manžel vždycky. Co děláš? Ty máš po 2 dětech, nemáš na sobě žádný strém, máš krásnou postavu. Jako jo, já absolutně nechápu, jak v životě bych do tebe neřekla, že ty máš 2 děti. Ty jsi láska. Jako s takovouhle postavou. A já si mu říkám zase, děkuju. Ne, já si zase ale říkám, je spousta ženských, co má krásnou postavu po dětech. Ano, to je. To není přece nic speciálního. No víš co, jako není to nic speciálního, já děti teda nemám, ale já úplně nesnáším, když mi někdo řekne, že je prostě, hele, budeme mluvit fakt jako na plnou. No jasný. Prostě člověk je tlustý a mě řekne, ale já jsem po dětech. No a co, sakra? Kolik holek jsi spolila? Jo. To nevadí. Se pomlouvám. Kolik holek, jako, já nemám čas na to cvičení, já nemám čas tady na to, protože děti a něco takového. Teď to bude vyznívat asi možná fakt jako arrogantně o mě, protože já ty děti nemám a nevím, jak to bude probíhat. A moc se nemusíš, víme to všichni. Ale pane bože, ty tolik jako maminek s nádhernýma postavama a že mi tady někdo bude tvrdit, já mám špek, protože mám děti, ne, to je výmluva. To je prostě o tobě. Vzala jsi z dítě jako výmluvu pro to, proč jsi tlustá. Jo, ale to dělaj. A dělaj to často. Vím. No. Já jsem se odmítala smířit s tím, že budu vypadat takhle. Já jsem chtěla být pro svoje děti příkladem ve zdravém těle, zdravý duch, takže si udržuji postavu nějakým způsobem, aby viděli, že obezita není v pořádku, protože za mě ze zdravotního hlediska není. Já neříkám, když má někdo fakt takový ty, poznáš, já jsem poznala za svůj život spoustu holek, který byly kyprý, krev a mlíko a fakt takhle byly i ty její rodiče, prarodiče a vím, že s tím úplně do vychrtliny nedostaneš. A měla takovou tu ale pevnou, víš, takovou tu pevnou krev a mlíko postavu. Jasně, tyjo, tak zase nemůžeš tady žít o salátu po zbytek života. Jo, a hlavně každému se líbí prostě něco jiného, ať je každý spokojený s tím, jak je. Ale když se bavíme o morbidní obezitě nebo o takovém tom nevzhledným, prostě špekatým, zavodněným těle, který je od pohledu nezdravý, to je sakra problém. A tohle není vzor, který byste měli dávat svým dětem. Už jenom z principu prostě ne. No ale přesně tyhle ty lidi právě, co jsou takový jako objemnější, se mi zdá, že mají prostě největší sebevědomí. Jo. A tam je ta sebeláska, ego tamhle někde vyhypovaný až tamhle do vesmíru. A já to prostě nechápu. Myslíš si, že jsi to jako museli naučit? Dělaj? Třeba jsi to museli naučit, jako víš, že to je spíš jenom jako sebeobrana, nějaká jako, víš, taková ta bublina, kterou si okolo sebe vytvoříš, protože jsi strašně zranitelný, protože ty lidi na tebe něco mají. Víš, tak jak do mě pořád každý jede na tom Instagramu, že jsem uměla, že jsem nechutná, protože jsem uměla, protože... Ale ty jako ve skutečnosti za stolik úprav nemáš, když to takhle mám. No nemám, jasně. No. Oni si všichni myslí, že mám velký rty, protože tam mám 20 ml. No. Přátelé, jenom tak jako fun fact, jo, 0,4 ml. Jo. To je, i já mám víc. Já mám svoje rty prostě přirozeně velký. A už zase nevidějí ty lidi, jakou brutální šikanou jsem si kvůli těm rtům prošla. Už v podstatě od školky. Jo, základka to ani nemluvím, jako to... To je hrozný tohleto, jako... A tam vzniká ten problém s tím sebevědomím. Podle mě už tam tehdy, samozřejmě pro mě rodiče moc nebyly, i rodiče mě dávali sodu a já jsem pak na základce, já jsem byla strašně šikanovaná. A
ještě jak jsem ten hrdý typ hrozně, jako já fakt to mám tu hrdost jako obrovskou, tak já jsem to nikdy nešla říct, protože... No, to já bych taky asi neudělala. Já vždycky jako problémy, myslím si, že to není úplně jako správná varianta. Není to zdravý vůbec. Ale vždycky problémy prostě držím v sobě a já si to v podstatě jako, ne, že stydím, ale no asi jo, jako bojím se to někomu říkat, ale ono to jako není dobře. Potom mám třeba tebe a vím, že tobě můžu říct všechno. Takže i nějaký věci prostě potřebuju ze sebe dostat ven, takže nedržte v sobě něco, co vás třeba trápí, ale bude tak špatný nějak. A jenom jedna taková, prosím vás, věc, kterou bych tady teďka chtěla zmínit. Pokud nás sledují nějaký mladší holky, a já doufám, že budou, a že třeba si v nás najdete nějaký vzor a vezmete si k srdci naše rady, tak pokud vás někdo šikanuje, řešte to. Určitě. Pokud nemáte důvěru v rodiče, nemáte, tak kamarádka, nám napište klidně, jo, najděte si někoho, komu to můžete říct a s kým to můžete relevantně řešit. Relevantně. Ale zase je důležitý i to, třeba já jsem se setkala s tím, že jedna moje kamarádka je taková, že něco se jí stalo, třeba nějaká nepříjemná situace. Pardon, já už budu muset jet. Já jsem se strašně lekla. Já už budu muset jet, už to zase to máme dlouhý. To nevadí. Každopádně chtěla jsem říct to, že jedna moje kamarádka je prostě taková, stane se jí něco třeba nemilýho, ale ona to řekne, nevím, i já kadeřnici, nechtařce, všem prostě. A všem potřebuje říct ten svůj problém. A s každým to potřebuje řešit, i když je to úplně cizí člověk. Jo. A já jí vždycky říkám, hele, je to fajn, ale zase si musíš uvědomit to, že vždycky, když to jako říkáš, tak ten daný okamžik, který ti je nepříjemný, tak ty v podstatě jako prožíváš znova a znova a znova. A jak to furt opakuješ, zacykluje se v těch negativních emocích. Tam máš tu negaci právě v té hlavě. Takže najděte si spíš 1-2 lidi, se kterýma chcete něco takového vůbec probírat a s těma proberte to, vyřešte to a nechte to bejt. To jako úplně s cizíma lidma. Oni vám řeknou nějaký svůj názor, ten, co se svěříte, no. A to je hotovo. A nezacyklujte se v těch negativních emocích. Prostě pokud se děje něco špatného, řešte to. Jakmile se to vyřeší, ruce od toho pryč. Nezanicujte se, protože to potom zase vás bude dávat dolů a dolů a dolů. A já bych tohle konkrétně téma ještě klidně udělala na jednu epizodu, kde se víc pověnujeme tomu egu, protože mně přijde, že tady ještě hodně věcí už jsme zabrouzdali i do šikany, která to přímo hodně ovlivňuje. Ano. A pak bych ještě probrala mnohem víc i ty rodiče, i to, co si neseme z toho dětství. Určitě, takže protože to je důležitý téma. Uděláme ještě part 2. Dneska se teda s vámi loučíme. Doufáme, že vás díl bavil. Občas to budou těžší témata, občas to budou vyšelejší témata. Vyšelejší, zase tady máme nějakou tu tvojí. Vyšelejší témata. A my se s váma moc loučíme a mějte se krásně. Mějte se krásně a počkej, jak to říkáme na začátku, musíme to říct i na konci. Adios, mi amor. Ne, Jamisa. Nezapomeňte si dát zvoneček, nezapomeňte nám dát odběr, nezapomeňte nás taky sledovat na Instagramech, který komentáře. Počkej, tady to musím, teďka to bude krásný efekt, já to pak hezky stříhnu. No, počkej. Tady na těch Instagramech nás začněte Počkej, tak já dám i to koleno ještě jednou. Tady na těch Instagramech nás začněte sledovat, děkujeme. A jo, like, dislike, anebo komentář. Myslím si, že jsem na nic nezapomněla. Už si to docela pamatuju, no. Jako nechci machrovat, ale je to tak. Je to tak. A my vám moc děkujeme, pokud jste to opravdu dokoukali až sem. A kdo ne, tak příště. Mějte se krásně, mějte krásný den. Korunky nasadit, hlavu nahoru a vyražte do světa. Já jdu ty korunky vydělávat. Právě. A běžte vydělávat korunky. Tak jo, mějte se krásně. Pa. Mua. Mua. Babes talk.